Dobrý den. Pokud právě posloucháte tuto rozhlasovou stanici a pokud ji máte v úmyslu sledovat i nadále, pak vězte, že vás čeká další toulání českou minulostí. Dnešní schůzka bude v pořadí 185. a v režii Jaromíra Ostrého v ní budou Ivana Valešová, František Derfler, Igor Bareš a Josef Veselý pátrat po tom, kterak mistr Jan putoval do Kostnice a taky jak to bylo s Glejtem, který mu dal Zikmund na cestu. Toulky českou minulostí. Léta páně 14. nejjasnější kníže a pán, pan Zikmund, římský a uherský král a tak dále, když spolu s papežem Janem 23. vyhlásil a poručil rozhlásit i konání obecného sněmu v Kostnici v krajině Švábské, poslali jisté urozené pány z Čech, své rádce a dvořany, uloživ jim, aby ráčili přivést jeho královským jménem mistra Jana z Husince, hotového bakaláře svaté teologie, a ubezpečit jeho ochranným průvodním listem a jménem, aby sám přišel do Kostnice nařečený obecní sněm pro odstranění nepříznivé špatné pověsti jak své, tak také českého království, že mu také chce poslat svůj zvláštní ochranný průvodní list, aby mohl svobodně přijít do Kostnice a naspět se vrátit do Čech, a slíbil, že ho zároveň vezme také do obrany a záštity své a svaté říše. Proto mu také poslal naproti ten ochranný průvodní list, dvojmo napsaný, latinsky i německy. Autor tuto zprávu poněkud zašmodrchal. Autor se snažil, seč mohl. Já mu to neberu, ale poznat z těchto spletených věd, zdali král Zikmund mistru Husovi skutečně poslal ochranný průvodní list neboli Glejt, to se dá fakt dost těžko. No, my se k problému zvanému Glejt dostaneme za malou chvilku. Ale teď by snad byl čas na zmínku o pisateli o něch řádků. Jmenoval se? Mistr Petr z Mladoňovic. Ano, a Jana Husa do Kostnice doprovázel. Původem pocházel z Moravy. Narodil se někdy kolem roku 1390 v Mladoňovicích u Jemnice. Tedy na Třebičsku. Ale veškeré zprávy o něm pocházejí až z Prahy, v níž asi jako 19letý složil bakalářské zkoušky. Promoval ho Jan Hus. Při zkouškách byl Petr z Mladoňovic ze 14 kolegů první v pořadí. Na rozdíl od Husa, ten tak dobře svého času nedopadl. Mistrem se však nestal. Někteří z těch, co byli v bakalářské zkoušce v pořadí za ním, ho přeskočili. Jinak o něm moc nevíme. Až 11. října roku 1414 ho nacházíme v malé výpravě, která doprovázela Jana Husa do Kostnice. Jako písař Jana z Chlumu se stal jakýmsi sekretářem Husovy výpravy. Jeho rukama prošla většina korespondence Husovi i jeho průvodců. Zaznamenal a ve své zprávě uvedl Husovu závěť, kterou adresoval svému žákovi Martinovi z Volině. A také listy, kterými mistr Jan informoval o cestě své přátele v Čechách. A ještě jiné věci Petr z Mladoňovic zapisoval a spisoval a opisoval. Díky němu máme vlastně jakousi podrobnou reportáž o Husově cestě do Kostnice a pobytu v ní. Vězte, že jsem nikdy nejel se spuštěnou kápí, nýbrž zjevně, s odkrytou tváří. Proč tu kápí Jan Hus tak zdůrazňuje? V Praze totiž Husa varovali, aby Německem projížděl se spuštěnou kápí. Každého Čecha tu měli mít za kacíře. A měli? Zbytečné obavy. Když jsem vyjel z Čech a dřív, než jsem přijel do města Pernovy, očekával mě farář se střídníky,
a když jsem vstoupil do světnice, tu mi hned nalil veliký korbel vína a velmi laskavě se svými druhy přijal všechno učení a pravil, že byl vždy mým přítelem. Taky v Neustadtu a v Hajdě ho přijali neméně pohostinně. Do Sulzbachu zase dorazila výprava ve chvíli, kdy v podloubí zájezdního hostince zasedal zemský soud. Vystoupil před konšely a staršími a řekl jim: Hle, já jsem mistr Jan Hus. O němž jste, jak soudím, slyšeli mnoho špatného. Ptejte se mne tedy. Všechno spolu probrali a jak se zdá, tak se rozešli opět v dobrém. Všechno velmi vděčně přijali. Podobně to dopadlo ve městě Hersbruku a také v Laufu, kde Češi přenocovali. Tam přišel farář, veliký znalec práv, se střídníky, i pohovořil jsem s ním a on také všechno vděčně přijal. Ani tento farář se tedy nechoval proti Husovi nějak zaujatě. Hus se proto rozhodl, že už nadále nebude skrývat svoji totožnost a že v Norimberku, ke kterému se blížili, vyzve každého latinskými a německými vyhláškami k diskusi o věroučných otázkách. Když jsem již sepsal vyhlášku, chtěje ji přibíti, poslali pro mě měšťané a mistři chtít se mě viděti a se mnou rozprávěti. Já i hned vstal od stolu a vyšel. A mistři zařídili, abychom rozmlouvali tajně. Těm jsem řekl: Já kážu veřejně a také chci, aby poslouchal každý, kdo by chtěl. Diskuse byla zřejmě velice živá, protože skončila až někdy za soumraku. Hus si poznamenal, že... Jeden doktor Kartuzián diskutoval báječně. Což neznamená, že by si ho Jan Hus pochvaloval. On chtěl spíš naznačit, že ten Kartuzián bájí, že si na jeho vkus dost vymýšlí. A také jsem pozoroval, že se mistru Albertovi nelíbilo, že měšťané potvrzovali mé mínění. Ale jinak... Byli všichni mistři i měšťané spokojeni. Spokojenost sice nikoli tak úplně na všech stranách, ale přece jenom taková, jakou česká výprava od Němců rozhodně nečekala. Také vězte, že jsem dosud nespozoroval žádného nepřítele. A v každé hospodě dávám na rozloučenou desatero přikázání a někde je přilepují moukou. A všechny hospodyně a muži mě přijímají velmi vděčně. Nikde také nevyhlašují zákaz služeb božích a mou německou vyhlášku všichni chválí. Jenomže do toho Norimberka Češi spěchali, že tam chtěli zastihnout krále Zikmunda. A krále Zikmunda tam chtěli zastihnout, protože jim měl dát pro Husa slíbený glejt. Zikmund už ale v Norimberku nebyl. Což některé členy české výpravy dost znepokojilo. Zvlášť pana Kepku. Ten navrhl, aby se rychle vydali za ním. Husovi dalo dost práce všechny přesvědčit, aby pokračovali rovnou do Kostnice. Soudíme totiž, že by bylo neužitečné jeti za králem snad na 60 mil a vracit se pak do Kostnice. Po zralé úvaze zvolili nakonec zlatou střední cestu. To znamená? To znamená, že si mladý pán z Dubé pospíší za Zikmundem do Poríní, zatímco ostatní budou pokračovat dále do Kostnice, do které má co nevidět dorazit i papež Jan. Hladký průběh cesty rozehnal všechny zbylé obavy. Kudy projížděli, tudy lemovali cestu houfy zvědavců. O to se postaral hlavně Jan z Bořečnice, biskup v Lubuši. Lubuš je město v Polsku u Hnězdna. Jan z Bořečnice byl dřív pražským kanovníkem. Tak právě ten nemohl Husovi přijít na jméno. Jak se to projevovalo? Jel o kus před Čechy a zaháněl každého do domu. Varoval a zapřísahal, aby se lidé na 7 západů zamkli ve svých příbytcích, neboť zanedlouho pojede kolem kacíř všech kacířů, který je o to nebezpečnější, protože umí číst myšlenky. Uspěl? Zvědavost byla silnější než strach. A tak, když jsme se přiblížili k některému městu, píše v jednom svém listu z Kostnice Jan Hus, vybíhali nám davy naproti jako na divadlo. Ale hanbu utržil nepřítel svou lží a lid byl vděčný, když uslyšel pravdu. Většina zvědavců byla nakonec zklamána. Vždyť on ten Hus nemá ani kopyto
ani rohy. V Bibrachu se všichni s chutí zasmáli. Pan Kepka byl dobrý latiník a s místním duchovním rozmlouval o věcech víry tak zasvěceně, že si ho spletli s doktorem teologie. Což bylo v době, kdy jenom málo který šlechtic uměl číst a psát na pováženou. Ostatní Češi mu přilepili přezdívku Bibražský doktor. On se pan Kepka sice na oko durdil, ale vnitru mu to náramně lichotilo. A pomalu se blížili ke kostnici. Když dne 3. listopadu blížil se mistr Jan ke kostnici, informuje nás František Palacký, množství zvědavého lidu vysulo se z města jemu vstříc a provázeli ho v nemalém davu do hospody, kterou mistr Hus obdržel v ulici Pavlově u vdovy řečené Fida. Teprve 5. listopadu přinesl pan Václav z Dubé do kostnice průvodčí list ve špíru dne 18. října daný, kterým Zikmund mistra Husa ke sboru jedoucímu způsobem v takových listinách obvyklým v ochranu svou a svaté římské říše přijav, přikazoval všem římským poddaným, aby vlídně se k němu majíce nechali jej v pokoji a bez překážky jíti a vraceti se. Doslova to v tom glejtu stálo takhle. Zikmund, z boží milosti římský král, vždy rozmnožitel říše a uherský, dalmatský a charvatský a tak dále král, všem jednotlivým knížatům, církevním i světským, vévodům, markrabím, hrabatům... No tak doslova to zase být nemusí. Baronům, šlechticům, vladykům, rytířům, panošům... Povídám, natolik doslovné znění toho glejtu opravdu být nemusí. Správcům, představeným, celníkům a všechněm úředníkům... Stačí. Už zbývají jenom obce, měst, městeček, vesnic a míst. Jinak všem našim poddaným a věrným, k nimž tento list dojde, královskou milost a všechno dobré. Vám taky, pane králi. Velební osvícení, urození a věrní milí. Ctihodného mistra Jana Husa, hotového bakaláře svaté teologie a mistra umění, ukazatele tohoto listu, který co nejdříve přijde z království českého na obecní sněm konaný v kostnici, kterého jsme i my přijali do naší a svaté říše římské ochrany, všem vám a každému z vás s plnou přízní doporučujeme, žádajíce, abyste ho, až k vám přijde, z povinnosti ráčili laskavě přijmouti, vlídně s ním zacházeti a v tom, co se týká rychlosti a bezpečnosti jeho cesty, jak po zemi, tak po vodě, ukázali mu pomocnou a nezištnou ochotu, jakož i abyste ho nechali volně se služebníky, koňmi, zavazadly a výstrojí a jinými jeho jednotlivými věcmi přes všechny cesty, přístavy, mosty, země, panství, okresy, pravomoci, města, městečka, hrady, vesnice a kterákoliv jiná vaše místa, bez jakéhokoliv placení dávek, mýtného, celného, poplatku a jiného každého břemene placení, beze vší překážky jíti, státi, meškati a vrátiti se, a abyste mu a jeho lidem, když bude potřebí, z povinnosti ráčili postarati se o bezpečný a ochranný průvod ke cti a vážnosti naší královské výsosti. Dáno ve špíru 18. dne měsíce října roku království našich uherských a tak dále 33. římského pak 5. Kostnice, latinsky Konstancia, německy Konstanz. Leží na jižní hranici Spolkové republiky Německo. Dnes prakticky neznatelně splývá se švýcarským Kreuzlingenem. Hraniční přechod je prakticky uprostřed jedné ulice. Kostnice se nachází jednak na břehu Rýna, jednak u Bodamského jezera. V době, kdy se k ní Hus blížil,
tak toto město několikanásobně nabobtnalo. Dnes žije v Kostnici na 70 tisíc stálých obyvatel. To nevelké kupecké městečko čítalo za nekoncilových časů nejvýš 7 tisíc obyvatel. No a odhaduje se, že se v něm během koncilu postupně vystřídalo několik desítek tisíc cizích návštěvníků. Bylo jich na 80 tisíc. Toho koncilu se osobně zúčastnil sám papež Jan 23. Vypočítává autor husitské kroniky Vavřinec z Březové. Dále 3 patriarchové, 23 kardinálové, 27 arcibiskupů, 106 biskupů, 33 titulární biskupové z řádů, 103 opati, dále 18 auditorů svatého paláce, všichni doktoři. Do Kostnice se však nesjeli jenom sami preláti. Přítomno tu bylo 18 papežských komořích, 344 doktoři teologie, církevního a občanského práva, dále 24 písaři odpustků. No to je obzvláště pěkná profese, písař odpustků. 142 písaři bul, 73 prokurátoři papežští a kardinálští, 24 vrátní. To prosím nebyla žádná ostraha, vrátní to byly pedelové se stříbrnými holemi. Pedel je dodnes univerzitní funkcionář, sice bez jakýchkoliv pravomocí, ale s výstrojí o to parádnější. Dále se osobně zúčastnilo 28 králů a světských knížat, 78 hrabat, 676 pánů, šlechticů a rytířů, 48 zlatníků s jejich služebníky, 350 kramářů, 220 ševců s tovaryši, 86 kožešníků, také s tovaryši, 88 kovářů. S tovaryši? Jistě. 260 pekařů s pomocníky, 220 šlojířníků, 75 hospodských šenkýřů se služebníky, 72 penězoměnci, 45 apatikářů, 336 bradýřů, 45 hlasatelů, 516 trubačů, pištců, hudců a kejklířů, jakož i 718 kurev zjevných. Zjevných? Zjevných. No, tak to bychom snad měli celý ten výčet už úplný. Ale proč jsme vlastně všechny ty profese, včetně nejstarších řemeslnic, jmenovali? Jinu, aby bylo jasné, jak znamenitý význam koncil v Kostnici měl. Asi jako dnešní summit na nejvyšší úrovni? Možná ještě znamenitější. Panstvo se chtělo na koncilu bavit. Proto museli být v Kostnici potulní umělci. Panstvo si však nechtělo nic odepřít z rozkoší, na které bylo zvyklé, a proto byly pro potřeby prelátů i šlechticů ve městě zřízeny velkokapacitní nevěstince. Ano, soudobý německý satirický song o tom zpíval. V celé zemi, kde kdo slyšel, že v Kostnici se koncil sešel, nevěstky se seběhly, stloustly tam a zbohatly. Výstavné měšťanské domy byly uvolněny pro vysoké hodnostáře a cizí poselstva. A v ostatních příbytcích a hospodách bylo zabráno a obsazeno kdekteré i sebeskromnější volné místo. Ani jedna cedulka, cimrfraj? Ani cimr. Město se rozlilo daleko za předměstí a kypělo a kynulo nejenom přívalem lidí, ale i naprosto neúměrným a náhlým vzrůstem obchodního ruchu. Kostnici ovládla dvě božstva, Mamon a Venuše. V tom Babylonu nastalo zmatení jazyků i mravů. Mimochodem, po ukončení koncilu šla světem obecná zvěst, že se Kostnice za 30 let nezbude svých hříchů, které jest spáchal ten zbor v tom městě. V rozpětí jednoho týdne dorazili do Kostnice dva Janové. Tím prvním byl český univerzitní mistr Jan Hus. Tím druhým Jan 23. volený papež.
Husovi se do Kostnice příliš nechtělo. Není divu, nebezpečí bylo docela zřetelné. Leč ono se tam nechtělo ani papežskému Janovi. Ale... Často se mu vydral z úst povzdech naznačující, jak nerad směřoval svatý otec. Tedy jeden z momentálních tří svatých otců? Před tribunál kardinálů a jiných prelátů. Co mám dělat? Vždyť můj osud mne tam vede. Měl se údajně Jan 23. vyslovit. On by papež nejraději vládl církvi, pokud možno neomezeně. Jenomže na to neměl dost sil. A tak se musel sklonit před vůlí kardinálů a krále Zikmunda. Už při průjezdu Alp byl jad neblahým tušením. Ano, a co pak se mu přihodilo? Ale převrátil se s ním vůz. Chápu, to by neblahé tušení jalo každého. Papež zapadl do sněhových závějí, v čemž viděl předzvěst osudu, který ho čeká v Kostnici. Když ho dvořané hledali v těch spoustách sněhu, s hněvem na ně vyštěkl. Zde ležím ve jménu ďáblově. A když se o něco později na cestě před ním rozevřel obraz Kostnice, tak poznamenal. Ano, ano. Takhle se chytají lišky. A bylo na tom něco, tedy na těch jeho zlých tušeních a neblahých předzvěstech? Musí se mu nechat, že měl na své budoucí průšvihy nos. V Kostnici ho totiž čekala past, žalář a potupa. I když on tam vlastně jel proto, aby do té pasti, do žaláře a té nejhorší potupy vlákal někoho úplně jiného. Ano, úplně jiného Jana. V noci po příjezdu do Kostnice píše Jan Hus domů. Spasení od Ježíše Krista. Přijeli jsme do Kostnice v sobotu po svátku všech svatých beze vší nehody. Bydlíme v ulici blízko obydlí papežova a přijeli jsme bez průvodního listu. Ten, jak víme, dovezl pan Václav z Dubé až 2 dny na to, 5. listopadu. Píce je tu drahá, nocleh stojí 0,5 dukátu na týden. Koně jsou však levní. Takový, co byl koupen v Čechách za 6 kop, dostal se tu za 7 dukátů. Myslím ale, že budu mít i brzy nedostatek. Poproste tedy po přátelích. Vyjmenovávati je trvalo by dlouho a bylo by těžko se jich domysliti. Je tu mnoho pařížských a vlachů, ale ještě málo arcibiskupů a biskupů také málo. Kardinálů je hodně, jezdí na mescích, ale jsou lacní. Což neznamená, že by snad byli levní, jako ti koně, ale že jsou všední, že pohled na ně zevšednil, že si jich nikdo ani moc nevšímá. Když jsem přijížděl do Kostnice, hned jsem uslyšel, jak se sjíždějí, převeliký zástup na koních, a zbíhalo se mnoho lidí. Mnozí naši Čechové utratili cestou všechny peníze a mají již bídu. Je mi jich velice líto, ale nemohu všem dávati. Kůň Rapštejnův vyniká nad všecky silou i bujností. Jen toho mám u sebe, kdybych snad měl někdy jeti za město ke králi. Psáno v Kostnici. Pozdravujte všechny přátele, nikoho nevyjímajíce. Modlete se k Bohu za stálost v pravdě. Husova dopisová reportáž skáče z věci na věc. Jakoby se její autor nedokázal pořádně soustředit. Jakoby se mu myšlenky neustále rozbíhaly. Přitom do města prakticky nevycházel. Nebylo tam nic, co by ho lákalo. A hlavně? Jeho přátelé ho prosili, aby se nevydával v nebezpečí a nevystavoval se na oči. Neustále něco psal. Především dopisy domů. Ale taky ho čekala příprava velké řeči, kterou měl přednést před koncilem. I když se lidem vyhýbal, tak je přitahoval. Časem se rozkřiklo, že mistr koná domácí pobožnosti. Začali se jich zúčastňovat známí jeho bytné fidy i lidé ze sousedství. A Hus měl zase pro koho kázat. Prosím vás, abyste jí souce živi podle božího zákona, pilní byli svého spasení, slyšíce slovo boží v opatrnosti.
abyste se nedali oklamati posly antikristovými, kteří hříchy lidu zlehčují, za hříchy netrestají, svým starším pochlebují, hříchy lidu neoznamují, sami se velebí, svými skutky se honosí, moc svou zveličují, ale Pána Boha Ježíše v pokoře, v chudobě, v trpělivosti a v práci následovati nechtí. O nich prorokoval milostivý spasitel Ška. Povstanou falešní prorokové a svedou mnohé. A vystříhají své věrné dí. Varujte se falešních proroků, kteří přicházejí k vám v rouše ovčím a vnitř jsou vlci hltaví. Po ovocích jejich poznáte je. Jistě potřebí jest veliké věrným křesťanům, aby pilně se chránili, neboť dík spasitel. I vyvoleni byli by svedeni, kdyby to mohlo být. Protož nejmilejší bděte, aby lest ďábelská vás nepodvedla, a tím buďte pilnější, čím více se antikrist protiví. Soudný den se blíží, smrt mnohé tíží a synům božím nebeské se království blíží. Pro ně své tělo kroťte, smrti se nebojte, spolu se milujte a pamětí, rozumem i vůlí v Bohu vždycky stůjte. V kostnici se zatím celkem nic nedělo. Po dlouhé době nejistoty a po všem tom vypětí se Husa zmocnil jakýsi druh bezstarostnosti. Členové české výpravy ji sdíleli. Jeden z nich, mistr, kterému neřekl nikdo jinak než kardinál, psal svým přátelům do Čech. A tak jsme tady v kostnici svobodní. Husa ještě není upečena a upečení se nebojí. Českou minulostí.